Další z materiálu interaktivní encyklopedie i tutoriály jsou grafické soubory. Autor této kapitoly, Radek Pokorný, je zkušený fotograf, lektor a grafik. Připravil srozumitelné a přiměřeně odborné podklady. Oponentem mu byl Václav Sinevič, technický ředitel studia Marvel. Připravený materiál má několik výhod. Přehlednost, jež umožňuje bezchybně vybrat z celé škály grafických souborů ten nejhodnější. Taky možnost mít potřebné informace stále při ruce, online i offline. V kapitole najdou potřebné informace firmy, které se profesionálně zabývají tvorbou podkladů pro polygrafii a nová média, tak i začínající zájemci o tyto oblasti. Zárukou jsou bezchybně připravená data pro grafické designéry, kreativce, tiskárny i seznámení se s tiskovým procesem obrazové postprodukce pro komunikaci s klienty, fotografy, ilustrátory, skeneristy. Fotografové v materiálu najdou výhody a nevýhody snímání do RAW a JPEGu, a to jak z hlediska jejich práce, tak z hlediska příprav na navazující profese grafiky DTP postprodukci webaře. Ilustrátoři a skeneristi se naučí připravit obrazové podklady pro grafiky DTP postprodukci webaře. Grafičtí designéři i webaři mají v materiálech potřebné ucelené informace.